Dobrý den. Prostřednictvím Senátu bych chtěla vytvořit lepší podmínky pro pečující osoby. To jsou lidé, kteří často i desítky let se starají o někoho blízkého a mnohdy u toho ztrácí svůj vlastní život. Myslím, že tito lidé si zaslouží nejen naši úctu, ale také lepší finanční ohodnocení a odbornou, to znamená psychologickou, ekonomickou, sociální podporu. Dalším tématem je paliativní péče, a to nejen prostřednictvím sítě kvalitních domácích hospiců, ale také tím, že v každé nemocnici bude přítomen nějaký odborník na paliativní péči. Děkuju.